Pavel Hanzlík se Suzuki Bandit čaroval. Zběsilou jízdu na zadním kole střídá akrobací. Otočky ve 100-kilometrové rychlosti zase krkolomým výstupem s kaskadérkou. Letos v září mu ale trik nevyšel. Tahle scéna šokovala diváky, těžce zasáhla svět motorek a hlavně krutě ranila Pavlovu rodinu. No, to bylo poslední, co jsme se řekli. Ahoj, a to bylo navždycky už. Pavla Hanzlíka, toho jsem potkal poprvé někdy v roce 93 na jednom malém srazu, ale osud nás dal dohromady vlastně až o rok později. To byl jiný malý sraz, na který jsme takhle nezávisle na sobě přijeli. A na tomto srazu chtěl pořadatel 200 korun za osobu vstupního, přičemž v ceně byla jenom diskotéka. Nám se to zdálo přemrštěno. Pavel tehdy navrhnul, že bychom mohli jet k jeho oblíbenému rybníku. Jenže tam se vyskytla jedna paní, která pro nás neměla pochopení. Podívejte se, já jsem vám jasně řekla, buď dáte motorky na parkoviště, nebo odjedete. Já už vím, jak to je, vy nás nemáte ráda. Jo, nemáte ráda motorkáře, já to řekněte rovnou. Nemám ráda motorkáře, běžte pryč. No. Pavel je tady malej pán. Bylo z toho akorát společné koupání, které navrhnul Ivoš Pospíšil. Můj kamarád, který už taky bohužel nežije. Zblížil nás společné neštěstí 400 korun za dva lidi. Puk. No, my po tom seznámení jsme tak nějak navázali kontakt a vymysleli jsme dovolenou na Istrii. Začínala na srazu Čoprkanu Bohemia v Herálci. Tam jsme přespali a o tam teď jsme pak vyráželi dál. Co bys si chtěl sdělit lidstvu? Spindactors! Máš nějaký vzkaz pro lidstvo? Yes! Ta první dovolená se nám všem hrozně líbila. Tak mě to trošku inspirovalo k tomu, že jsem další rok naplánoval s Pavlem Hanzlíkem společnou dovolenou, která zahrnovala v sobě Alpy a měla končit v Saint-Tropez ve Francii. Marek připravil opravdu velmi pečlivě itinerář a jeli jsme přes Alpy a dojeli jsme až dolů k Nice. Pak jsme tam chvíli pobyli a vraceli jsme se zpátky. 1200 metrů vysoko, bylo jezírko a v tom byla voda, která měla, já nevím, 2-3 stupně Celsia. No a někdo samozřejmě navrhnul, Pavlíku, ty do toho vlezeš, viď? Musák podíval, říkal, za litr mlíka. Měli jsme pocit takového družení se, že k sobě patříme, a tak po vzoru MC klubu jsme si na záda udělali nápisy, nechali vyšít. Potom dokonce i vlajku jsme si udělali a s tímhle označením, a to už jsem tenkrát i řídila, to je pravda, jsme přijeli na první sraz do Herálce. My jsme založili MCčko, který se jmenovalo Street Fighters. Naším znakem nebylo jezdit na čoprech a předvádět se, kdo má víc chromu, ale naší dominantou prostě bylo ukázat, že umíme dělat na motorkách divoký kousky a že jsme si v tom skvěle jistí. Tam jsme dostali tvrdý školení teda od MCček, který nám se snažili poměrně nevybraným způsobem vysvětlit, že na záda si prostě nemůže našít, kdo chce, co chce. Tam dokonce teda musím říct, že na mě naběhl s kudlou tam nějaký klučina, že jsem se i trochu bála. On mě asi nechtěl zabít, on mě chtěl nejspíš jenom odpárat ze zad tu věc, ale to bylo hodně nepříjemné. No. Byl to vlastně i takovým svým způsobem zvrat v tom veškerém dění do budoucna, protože
tehdy nás to naštvalo a domluvili jsme se, že vlastně se můžeme vykašlat na nějaký MCčka, na nějaké jejich pravidla a že to můžeme v klídku tahnout komerčním směrem a brát Street Fighters jako ochrannou známku. Takže to nás pošťouchlo k tomu, že vznikla skupina Street Fighters Stance, která měla cílem už začít dělat nějaké komerční vystoupení. Kluci tenkrát začínali na motorkách blbnout. Začínali popředním, pozadním, učili se to, tak jak viděli v časopisech. Tenkrát se sem dostali ty Street Fighters časopisy z Anglie a tam to vlastně všechno začalo. No, nápady a zkoušky, pokusy, přestavby, takový to blbnutí na letišti. No. Překoňovaný motorky nás hrozně bavily. Byla v tom fůra adrenalinu. A řekl bych, že to počáteční ježdění nebylo o nějakých prvcích, ale bylo to hlavně o tom, kdo ujede delší kus po zadním kole. V tomhle tom byl Pavel absolutním rekordmanem. S tím, jak jezdil delší a delší úseky, jezdil samozřejmě stále rychleji a rychleji a tak z toho vznikla myšlenka, co takhle zkusit rychlostní rekord. Takže první, co Pavel udělal, je, že převrtal motor z 1100 na víc než 1200 kubíků. A dalším problémem, který bylo potřeba vyřešit, ten se týkal oleje, který mu v nestandardní poloze utíkal z oddechu. 210, vole, trojku. Dobrý. 210, vole, jsem dopadl. No ale podívej se, vole. To je, vole. Kdo máte hadr? Nemáš on? Vidíš to? To bylo 210 na trojku jenom. A jak to vypadá? Dík. První oficiální pokus o rekord probíhal v Mostě. Bohužel se to neukázalo jako ideální volba. Jednak rovinka tam nebyla dostatečně dlouhá k tomu, aby se dalo dosáhnout kulné rychlosti. Druhým problémem byl sklon vozovky. Pavla to tahlo pořád někam ke straně. Takže nakonec bylo rozhodnuto, že pokud pokus o rekord, takže se to musí konat někde na rovný, nejlépe letištní dráze. Jo, ve Trojici. První oficiální vystoupení bylo v září 1997 roku ku příležitosti srazu v Lužanech u Jičína. Tam se to dělalo víceméně pro účastníky toho srazu. Street Fighters, tam mají kapotované motorky, to není žádný Street Fighters, já jsem tady Street Fighters tady. A tak jsme tam přijeli na sraz ještě s kamošem a Pavel Hanzlík tam jezdil, tak jsem se díval tak nějak z dálky. Přijela za mnou, myslím, že Helča, mám takový pocit, Hiltenberková, že čau, že vidím, že máš taky motorku, pojď tam do náma, ne? Vznikali už vlastně zároveň se mnou, takže já jsem u toho byl vlastně úplně od začátku. Byli jsme tenkrát vlastně 4. Street Fighter Stance byla partička lidí, která nám zase ukázala úplně nový obzor, který tady do té doby nebyl až tak známý. Bylo to hlavně o tom ježdění a ukázání, že na těch motorkách se nechá opravdu dělat všechno. Ta parta tenkrát byla hodně příjemná, hrozně fajn, myslím si, že jsme si docela rozuměli. Vlastně jsme potkali tyhle kluky a ty už to dělali, jakože už mají klub, že už zakládají ten Street Fighters a tohle, že už byli trošku dál, jo. Takže de facto my jsme potom tak nějak trošku taky začali kopírovat nějaký ty praktiky, co oni, a jako bylo to takový, ne rivalita, ale že prostě jsme tak nějak se kamarádili a spolupracovali. Chvilku jezdili spolu. Jako skupina, jako Stance. Předváděli každý něco, každý prostě uměl něco trošku jiného. A zase jak šel ten vývoj, tak potom se to rozpadlo, takže každý jel na svý triko. No. Asi to nedopadlo tak, jak si možná on představoval, že to bude prostě, že tady bude tolik lidí, kteří budou prostě platit nám peníze za to, že bude dělat takové vystoupení. No, jak to u těchto věcí bývá, tak to samozřejmě skončilo tím, že jsme si každý jeli svojí cestou. Pavel potřeboval propagaci. První jeho nápad bylo, že
bude držet motorku, která stojí na zadním kole a že ji bude držet jednou rukou. To bylo ještě v zimním období, všude kolem sníh, tak jsme využili toho, že bylo nějaké místo roztátý na silnici. Vyběhli jsme s motorkou, vyběhli jsme s foťákem. Pavel vlastně nejen, že dělal sám tyhle kousky, jsme jezdili na letiště, do Ralska na letiště hodně, tenkrát jsme využívali naši chaloupku, kde jsme měli takový nějaký záchytný bod, protože tam už to bylo kousek na letiště. Tam se trénovalo, vždycky to bylo o strach, aby se nestalo nic s motorkou, aby se na ní nezdalo dojet zpátky. No a když už Pavel měl ten natrénovaný po předním, po zadním, tak ho začaly lákat jízdy ve dvou. No a tenkrát jsem s ním začala opravdu jezdit. Neuvědomovali jsme si, že v tom taky může být nějaký riziko. Byli jsme mladí blbí. Já jsem k němu měla absolutní důvěru. Já dneska už by mě k tomu nikdo nepřemluvil. Ale tehdy, asi to bylo i věkem daný, já jsem opravdu měla absolutní důvěru k tomu, že se nic nestane. No jezdili jsme hrozný krátce. Chtěla bych jezdila s ním jako spolujezdkyně, ale já jsem se bála, to se přiznám, že jsem na to nikdy odvahu neměla a ani mě to nějak nelákalo. Asi to bylo daný tím, že jsem si vždycky řídila motorku sama a za těma řidičkama jsem si taky chtěla zůstat. Máme tu rok 98 a s ním vznik prvního Street Fighter dne. To, co k tomu vlastně přispělo nejvíc, tak to byla snaha zajistit Pavlovi místo pro uskutečnění jeho rychlostního rekordu po zadním kole. K tomu se přidružila i myšlenka uspořádat tady šampionát ve stunt ridingu po vzoru evropského šampionátu, který se rok předtím konal ve skotském Edinburghu. Tenkrát se tam vyhlásila soutěž Ukaž, co umíš. Ta byla pro opravdový amatéry a soutěž kaskadér roku. A čekali jsme, kdo přijede soutěži. Organizačně to byla naprostá šílenost. Prostě podcenění všeho, co se podcenit dalo. Hlavně jsme nečekali ani takovou návštěvnost. My jsme mysleli, že to bude prostě akce pro pár lidí. No a takovou netradiční motoshow si uspořádali na jednom letišti, protože se rozhodli, že překonají rekord v jízdě na zadním kole motocyklu, který je 254 km v hodině, tuším. A byli velmi blízko. Stovky motorkářů z celé republiky se sjeli na letiště v Plané u Českých Budějovic, kde je čekala výjimečná show. Dva kaskadéři se tu totiž pokusili překonat světový rekord v rychlostní jízdě po zadním kole, který má od roku 92 hodnotu 254 km za hodinu. Náš Pavel Hanzlík předtím nijak zvlášť netrénoval. Spíš se věnuju tomu bavení lidí a dělání nějaký show na tom motocyklu. Speciální motorka českého kaskadéra, který prý na strach nemyslí, má výkon 180 koní. Pokud vyjde stopa, pokud mě svoukne vítr z toho letiště, tak jako ten motor na to má, aby to překonal. Pavel Hanzlík jel po zadním kole rychlostí 199 km za hodinu. Největší hvězdou naší Street Fighter scény je Pavel Hanzlík. Držitel českého rychlostního rekordu v jízdě po zadním kole si minulou sobotu jen tak mimochodem vytvořil další rekord a nakonec zvítězil i v soutěži o kaskadéra roku. Tam se to hlavně stalo soubojem pak mezi
Milanem Rosypalem a Pavlem Hanzlíkem. Pavel nakonec ukázal trošku agresivnější styl jízdy, což mu přineslo vítězství. Ale Milan Rosypal nezůstal spát na vavřínech a další rok to zase Pavlovi vrátil. Nepřekonal světový rekord. No, protože co bych dělal příští rok. Pavel měl připravený vlastní show, dal se dohromady s filmovým kaskadérem Petrem Jitkovským a s ním dělali vystoupení motorka auto. Zase to bylo něco jiného, určitě to byl lepší počin z Pavlové strany, než bojovat o to, jestli je lepší než Kevin Carmichael. My jsme se s Pavlem seznámili na jednom natáčení, kde to byla nějaká reklama, kde já jsem jezdil po dvou kolech a on tam jezdil na motorce po zadním. Ale třeba už stejně vidíš, že můžeš, takže když jsi v rukou a nejedí, to měl, to zkusíš na druhý, tak nevadí. No, jasný. Nebylo to až tak složitý, protože Pavel uměl svoje, já jsem uměl svoje. To byl Pavel Hanzlík, takže já jsem ho jako znala a byla to takovej ten, ne ikona, ale nechceš se mnou zkusit jezdit, no, tím to začalo, takže jsem žádný konkurs neproběh. Já jsem ještě měl motokáru, s kterou jezdím po dvou kolech a to, no, takže jsme začali dát ještě motokáru. Auto, motorka, co může dělat dohromady, se rozjedou proti sobě, fakt každý čeká ráno, když se vyhnou tadyhle ty věci, co Pavel vymýšlel. Určitě to bylo zajímavé, rozhodně vím, že jedno show předváděli taky na Street Fighter dní a bylo to super, lidi to určitě bavilo. Street Fighter dny ho dostali někam nahoru, že jo? Dostal se hodně do podvědomí lidí, ale jeho to soutěžení potom už tolik nebavilo. Hmm.
Pavel a priori odmítal tomuto státu cokoliv dát. A že řekl, že on od něj nic nechce, tak ať nikdo nechce nic od něj. A právě, že to té dotahoval až tak daleko, že byl schopný bojkotovat veškerý sociální a zdravotní pojištění, protože prostě řekl, že si všechno zajistí sám a že s tím nechce nic mít společného. Ale to následovalo. Ale v době, kdy jsme se poznali, tak byl řidičem prezidenta na Hradě. On se zašel přímo na kancelář prezidenta, tam vyplnil požadavek, že by chtěl tam pracovat. A oni shodou okolností řidiče potřebovali, tak si ho vzali na nábor, udělali s ním takovou zkušební jízdu. Dost ostrou. On prošel bez problémů. O tom jsme se taky dost často bavili a vyprávěl mi jeho zážitky, kdy dělal panskýho kočího u pana prezidenta Havla. Myslím, že to Pavla bavilo. Myslím, že to byla práce, která ho bavila. Když si ho představíš v té stříbrné uniformě s tou helmou na hlavě a vedle toho jako druhou figurku Pavla ve obleku s kravatou, tak mi to moc dohromady nejde teda, ale určitě to muselo být zajímavý. No, to nás imponovalo. To se nám líbilo. Hele, on by se možná někdo spokojil s tím, že prostě už to umí, ale Pavel furt někam postupoval, jo? Těma technickýma prvkama v tom kaskadérství, tak image, zdokonoval motorku, furt na sobě pracoval. Dost tlačil jako v tom, že chtěl být povoláním kaskadér. A šel za tím a dělal všechno pro to, aby fakt byl a byl, no. Pavel to vždycky bral trošičku víc vážně než já. Ten věděl 100%, že se tím chce živit, což já jsem si nemyslel. Pro mě to bylo spíš hodně o zábavě a hodně o těch lidech a hodně o té atmosféře, která byla úžasná na těchto akcích. Takový ty taneční záležitosti toho moc nebralo, ono by ho to asi ani nebavilo, to se nespojovalo ani s jeho povahou, že? V okamžiku, kdy přišli vlastně ty Brazilci s tím akrobatickým stylem, Pavel se snažil samozřejmě toho trendu taky chytit, ale moc mu to nešlo. Právě proto, že nebyl ochotný jít přes tu hranici, kdy co zkouška znamenala pád nebo poškození motorky nebo zranění spolujezdkyně nebo cokoliv takového. Tehdy někdy jakoby dospěl k tomu, že to, co dělá, ho baví. Že by asi to mohlo být něco, co ho zajistí na celý život. Snažil to dělat profesionálně, udělat z toho prostě show a říkám, dával tomu maximum, jo. Chtěl to, aby to vypadalo, aby to oslňovalo a tak to splňovalo, no. Pavel měl vždycky promyšlený prostě nějakou jakoby režii toho vystoupení. Ne, že já tam vlítnu po zadním, po předním dvě kolečka, pak to zopakuju. On vždycky měl něco, kde to začne, jak to probíhá, jak to zakončí, kdy zařadí, jaký prvek, prostě tohle měl vymyšlený. Dopředu sepisoval, který trik bude následovat, jak zase měl to i na nádrži nalepený, aby náhodou nezapomněl. Měl, vždycky se na to strašně připravoval. Byl u nás nejlepší kaskadér a po právu měl pocit, že by se těma vystoupeníma tady uživil. Kdokoliv viděl jeho vystoupení, tak musel zatleskat, protože to bylo opravdu na profesionální úrovni. Exibice vrcholí.
Pavel by teď měl zkusit, pokud se k tomu odhodlá, své nejparádnější číslo. Ve světě totiž něco takového zvládnou pouze 3 kaskadéři. Stačí málo a jezdec může skončit se zlomeným vazem, což se právě Paulu Hanzlíkovi málem přihodilo před několika týdny při exhibici v Českých Budějovicích. A to, když se takhle úplně zvrátíš, jo, na ty silnici, nebo to nějaký trik? No, takhle po 3/4 roce úsilího a zkoumáního a zkoušeního už se mi podařilo, že jezdím po zadním kole z druhé strany. A to vypadá teda hrůzostrašně. Ty normálně, jak to teda to číslo uděláš? Zvednu motorku na zadní, ale nedržím to na zadním kole akcelerací motoru, ale převrátím to za ten mrtvej bod na druhou stranu a vlastně jdu po zadním kole přes zadní brzdu. A protože číslo, kdy jezdec vrátí motorku nazad až za mrtvý úhel, široká veřejnost u nás ještě nikdy neviděla, připevňujeme Pavlovi na záda a do přilby kamery. Záběry, které pak pořídí, pokud se o své parádní číslo alespoň pokusí, budou tedy zcela originální, jedinečné. Byl prostě Pavel úžasně podnikavý. Když vydělává peníze stunt ridingem nebo prostě tím kaskadérským ježděním, tak se vším všudy. Takže vymyslel svůj vlastní scénář, dal dohromady kluky prostě, natočil svoje vlastní video. Jak se vyjíždí vlastně z zakouřených vrát, to je naše garáž na chalupě. Tam jsme to připravili, tam ze zhora kluci otvírali vlastně nějaký špagátky, otvírali garáž. Něčím se tam hulilo, nevím vůbec čím, nějak by ten kouz vznikl, no a tam vlastně z toho vyjíždí teda Pavel. Pavel byl vlastně první, kdo vůbec nějakou videokazetu, která byla trošku na úrovni, udělal. Od té doby to byly nějaký takový sranda záběry, jo, kdo si občas natočil telefonem, jo. V té době ještě telefonem vlastně vůbec ne. Nějakou kamerkou. Pak tam předváděl přesně tyhle ty svoje triky, brutální jízdu po zadním kole a smyky a hrabání a samozřejmě spousta holek u toho byla, ale nebylo to něco jako instruktážní video, kde prostě předvádí to nejlepší, co umí. Byl to příběh, který v podstatě odrážel Pavlovu mentalitu. To byly takový útržky, jako je, hele, mě teď napadla takováhle scéna, jako jak přejdu tamhle. A takovýhle nápady se dávaly dohromady a vlastně z toho je ten dream sestavený z těch scének jednotlivých a pak jsme to nějak sešroubovali, aby to dalo aspoň nějaký smysl. Dream, no, tak to bylo, to je jasný, to se bylo v něčem první. Vždycky měl něco zvláštního. Lebku na motorce, nebo rohy na helmě, nebo prostě helmu, která vypadala jak vetřelcová hlava. Pochopil, že show musí být show. Že to není jenom o tom ukázat, jak se jezdí po zadním, jak se jezdí po předním, ale že show musí být opravdu věc, kdy se lidi baví. Musí to být akční, rychlý, zábavný. Komplet musí dobře vypadat, motorka, oblečení. Jo, na tomhle jsem strašně zapracoval
A myslím si, že díky tomu ty jeho show opravdu byly hezký. On, když začal nějaký nový kousek, tak prostě já ho vidím vždycky v obýváku na tom gauči, jak leží a přemýšlí, jak to provede. On opravdu si to nejdřív technicky promyslel, jak, co, kdy zmáčknout spojku, kdy brzdu. On prostě byl surový jezdec. On byl, to vypadalo opravdu jako když každou chvíli upadne, ale to bylo na tomto krásný a člověk pochopil, až když to viděl po 10., po 20., že on to v ruce má. Ale kdo to viděl poprvé, tomu nevěřil vlastně. Prostě to bralo, že aby byl kaskadér kaskadérem, tak nejen musí umět, ale musí prostě nějak vypadat, musí nějak působit. A úplně typickým Pavlovým slovem, který bylo, kaskadér musí šokovat. A toho se držel. Šokovat lidi. To byla vždycky jeho věta. Chci šokovat lidi. A to nejenom teda tou jízdou, ale i tím kostýmem, tou motorkou, což se mu myslím povedlo. Všichni vypadali tak nějak uniformně. No a on pochopil, že pokud má mít úspěch, tak potřebuje jít zase nějakou svojí cestou, kdy vlastně bude svým způsobem dělat to též, ale na druhou stranu nějak jinak. Pavel byl u mě známý tím, že samozřejmě přišel vždycky ve středu večer a v pátek někam odjíždím. Takže na to, že to bylo všechno horkou jehlou svým způsobem, ale to je každý závodník, to není jenom Pavel teda, tak myslím si, že to byla dobrá image. Asi zřejmě se mu líbila nějaká ta alá mimozemská záležitost, takže proto nakonec dospěl, že motorka teda byla opravdu, no, vypadala jak z Hvězdných válek. Ty motorky vypadaly opravdu divoce a bylo to přesně pořád v tom efektu ukázat něco, co čiší silou. Chtěl při tom vystoupení, aby se lidi měli na co koukat, že jo. Takže to vystoupení mělo být hodně tvrdý, hodně akční, což bylo, a k tomu muselo pasovat i to oblečení. To byl prostě osobitý Pavlovo styl a nezaměnitelný a nikdo ho ani nenapodobuje, kromě stylu ježdění samozřejmě, ale prostě to byl Pavel, no. Chtěl upoutat ty lidi, jo, opravdu. Dbal na tý image, aby bylo vidět, že někdo přijel na scénu. Bylo úterý, v pátek s ním měl jet někam na vystoupení do Polska, tuším, že jo, to bylo z Polska motorka, nebo jako nějaká agentura. Takže to ale najednou v úterý mi říká, víš, ale já bych to chtěl brutálně. No, takže to dopadlo tak, že jsme celou motorku nějakým, už si to ani nepamatuju, no, vzal jsem laminát, celý jsem to přelaminoval bez ladu a skladu. Nějaký roury jsem na to nacpal a nastříkali jsme to na růžovo a rychle jsem do toho namaloval žilky a takový. A jemu se to teda líbilo. Tohle to přesně byl Pavlův styl, prostě ukázat sílu té motorky, aby motor řval prostě, aby to bylo všechno rychlý a velmi akční. Ke mně přišel Martin, musíme udělat nějaký design a takhle vznikla vlastně jeho ta první helma, která vlastně s ním šla až do konce, chtěl nějakýho vlka hvězdnýho, tak jsem vzal kit, udělal jsem mu z laminátu a tak dále, přilbu. I když tu masku měl na obličeji, tak prostě všichni věděli, že je to Pavel Hanzlík, takže spousta lidí možná neznala jeho skutečnou tvář, ale rozhodně toho vetřelce znali všichni. Pavel, co se týče designu, tak tam vymýšlel strašný kraviny, říkám, ten Bandit, teď ho mají kluci v Budějovicích, jako to bude věčná motorka, ale ten jeho bandour, to je prostě legenda, říkám, no, to vypadalo jak labuť utržená od berouska z kolotoče. A když jsme se s Pavlem o tom bavili, a on říkal, no dobře, ale vem si, že je to strašná prasečina, ale lidi si to budou pamatovat. A měl pravdu. Tak to jsme opravdu nečekali, Aleši. U nás byla absolutní jednička a prostě
On byl členem toho našeho týmu celý ty léta a kdykoliv se cokoliv dělo s motorkama, tak prostě jsem volal toho Pavla, protože tam byla absolutní jistota, že prostě to se bude, po něm bude chtít, že to prostě objektivně, profesionálně zhodnotí a pak ten výkon, který slíbí, že udělám. On prostě pro mě nikdy nebyl hazardér, protože všechny ty jeho výkony, které předváděl, byly profesionální. A i když samozřejmě potom to, co dělal, prostě, že při 160 km rychlosti dal nohy dopředu a to prostě šel všem mráz po zádech, ale já jsem z něj měl vždycky pocit, že prostě přesně ví, co dělá a taky ta zkušenost s ním taková byla. Vím, že spolupracoval furt dál s Ládou Lahodou, to je šéf Baranovské kaskadéru, takže Pavel krom toho, že jezdil tady ty show, tak fakt hodně ho bavilo natáčet reklamy, natáčet filmy vlastně. V hostelu točil spoustu věcí a tady s těma klukama toho bavilo, ano, víš, to je věc, na kterou jsem si teď vzpomněl, toho bavilo hodně, to natáčení a vůbec jako tady ta práce u toho filmu, takže tady tím směrem se snažil taky hodně prosadit a myslím si, že to měl za sebou docela dost, no, tady v tom průmyslu. Věděl, že když se chce dostat k filmu, tak musí do Ameriky. A já do dneška obdivuju tu odvahu, že se zbalil, naložil motorku do kontejneru a jel do Ameriky. Vždycky chtěl prorazit někde jinde ještě než v Čechách a vlastně ten první nápad vzniknul spíš v Mexiku. On měl možnost přes jednoho kamaráda tady v Čechách se dostat do Mexika. No a z Mexika už není tak daleko do Ameriky, ale tam se potkal s jedním člověkem, Američanem, který měl kontakt zase na člověka motocyklové asociace v Americe, v Kalifornii, a tak to vlastně vzniklo. Jako kdyby to byl jiný člověk, tak bych řekl, to je šílenství, nebo je to prostě bláznostný nápad, ale ten Pavel zase to měl nějakým způsobem v té hlavě tak srovnaný, tak racionálně, že on přesně věděl zase, za čím půjde, jak to udělá, nejel vůbec takzvaně na blind, když samozřejmě to tak vypadalo. Prostě sehnal kontakty, domluvil se s jedním chlapíkem, který byl prezidentem tamnější nějaký asociace motorkářský a domluvil mu nějaké vystoupení při různých příležitostech, mimo jiné taky na Daytona 500, závodech velmi slavných. No, měl tam svůj úspěch, dokonce tam byla taková soutěž o tom, kdo nejlíp projede po zadním. A ten, kdo by vyhrál, tak by si odnesl $3,000, no a Pavla do té soutěže vůbec nepustili, protože bylo jasný, že by si ty prachy odnesl on. Jo, takže ty kaskadéři, co tam jezdili potom za ním, myslím si, že se nemohli s ním absolutně rovnat. Když přijel do Ameriky, takže s hrůzou, nebo to bylo v tom Mexiku, vyjel Pavel trénovat, no a po prvních 50 metrech málem přejel dvoumetrovýho nebo metra půl velký dlouhýho leguána, to byla hrozná strana, že to byl hrozně vykulený, že se to něco taká hlavě tam motá po silnicích. Pak to říkal, přilít vrtulník a zatkli ho, že jako v tom Mexiku, že tam nikdo nevěděl, takhle silnou motorku, tam jezdí ani 50 a potom 2-3 dny, tak ho oslavila televize. No. Vlastně to Mexiko to odstartovalo, no. Tam vlastně došlo k tomu kontaktu s tím Mikem Disabatinem a ten ho potom pozval. Takže vlastně do ruka se jel do Ameriky. No. Já mám pocit, že celý to turné po té Americe nemělo ten výsledek, který on si představoval.
Nakonec to dopadlo i tak, že vlastně ta motorka, kterou on piplal dlouhý léta, tak tam v té Americe zůstala a už nikdy ji nepřivez zpátky. Asi to nebylo to, co si představoval, no. Nejhezčí asi z celého cesty je ta fotka, kde má pozadí ten Hollywood, no. Když se někdo dostane pod nápis Hollywood, tak něco dokázal a dostal se tam. Mu se vždycky rozářili strašně oči, jo. To strašně bavilo, jo. Z něho to bylo cítit, že prostě tady toho baví, jo. To byl jeho život. To jméno si tam udělal, jo, ty lidi si pamatovali, tady je nějaký Čech, prostě, který je natolik blázen, že když mu dáme tady BMW, takže s tím prostě proskočí výlohu. Skočí, projede výlohu a spadne o metr níž. Jo, proč ne? Určitě takový kluci jsou i v Americe, já tomu věřím, prostě jsou všude jinde po světě, ale on byl prostě ten, který se nebál, vyrazil tam, předvedl to svoje umění a potom později mu to nějaký ovoce přece jenom přineslo. Pavel nebyl upjatý člověk, protože znova vzpomínám si na jednu z historek, kdy na naší slavnou vánoční besídku přijel převlečený za bezdomovce s rádiovkou na hlavě a určitě to byla krásná scénka, všechny lidi překvapil. Jo, že to nebyl nafoukaný týpek, ale člověk, který si sám ze sebe uměl udělat legraci a taky si ji dost často dělal. Mně to vždycky už přišlo ty Pavlovo nápady, třeba na tu helmu, říkám, ty, to už je až morbidní. Ne, to je ono, to bude show. Jo. Kamkoliv přišel, tak přišla energie, prostě démon. Jo, on přišel a všude ho bylo plno. Já jezdím o tu pauzu na těch závodech, tak v depu prostě všichni seknou se škodou prací a jdou se dívat, protože čekají právě krev a šrouky, ne? Co bude, spadne dneska nebo ne? Byl to klasický ten typ toho kaskadéra. On dělal pro lidi. Jeho vzrušovalo, když ty lidi byli vytěšený, když ty lidi byli nadšený. Takže samozřejmě rád se předváděl, že tam byl ten exhibicionismus v něm, ale to je ten exhibicionismus v dobrým smyslu slova. Pavel totiž dokázal věc okomentovat tak, že to bylo naprosto trefný a odbouralo tě to. A to, co jiný okecávají půl dne, třema slovama řekl naprosto trefně a jasně. Potřebuju sehnat malý zvířátko vlka. A toho si nám dokázal, to fakt někde budu vždycky vyndal. To tam přijede. Vyprávěl, jak na běžkách chtěl skočit v Harachově malej můstek a rozlámal si ruku, to je velký sranda. To by normálního člověka nenapadlo. Vlez na běžkách na skokanský můstek, prostě se rozjezd a skočit dolů. Já si do dneška vzpomínám, že když tenkrát tady začínali, byl tady u nás první nějaký multikino nebo takový náznak multikina, tak jsem šel s přítelkyní, s nějakou holkou tenkrát, ne s přítelkyní do kina a volá mi Pavlik a volá mi, nozdor, co děláš? Říkám, no jdu do kina. A na co jdeš? Říkám, jsem mu popsal ten film, ono jo, a i tam nejsou žádný motorky. Říkám, no nejsou, tak proč na to jdeš? To jsou vyhozený peníze, za to, co stojí ty stupenky, by si mohl půl hodiny jezdit na letišti. Ani ne srandovní, ale hezký příběh, když jsme teda bydleli na té Šumavě a 15 kilometrů odtamtud byla pekárna. No a Pavel prostě ráno se sebral, že jo, když všichni ještě spali, obul si běžky, doběh těch 15 kilometrů do pekárny, tam koupil čerstvý housky a potom, když se vrátil, tak nás všechny budil s houskama v kapse. Že jo. My jsme dělali pro nějakou reklamu, měl proskočit skleněnou výlohu a měl brznou dráhu 20 metrů, mě na to by zastavil. Tak my jsme si to zkusili bez skla, takže jsme dali můstek, on proskočil bez skla, dobrzdil, byly tam žiněnky, tak to bylo tak na doraz, tak jsme říkali, Pavle, tohle je rychlost, kterou pojedeš. A pyrotechnici těsně předtím, než se dotneš kolem, odpálí tu velkou tabuli, abys neměl velký náraz a jenom tím proletíš, kontroluješ řízení, zastav. Jeli jsme ostrou a ten Pavel jel dvakrát rychleji a prorazil dveře naproti v ulici. Naštěstí tam byla pasáž a byl tam dvůr a kdyby to tam nebylo, tak se strašně zmasakroval. Já pak mu říkám, Pavle, jako jsi normální, co jsi dělal? A on říká, já jsem těm pyrotechnikům moc nevěřil, tak jsem přidal trošku plynu. Popsali jsme stohy a pokreslili stohy a stohy pivních tácků a účtenek v hospodě v baru, jo, kde jsme kreslili nákresy rámů a počítali výkony motorů a to, ale to všechno vždycky se jenom odehrávalo na té studijní bázi,
protože Pavel si všechny motorky a všechno na svých motorkách si vlastně dělal sám. Motorka takhle ustrojená, co na ní děláte? No teďko předěláváme, jsme koupili jiný motor, protože ten motor, co tam byl předtím, tak byl nějaký takový vyběhlejší už a manželka nadávala, že to je jenom 240. Tak jsme sehnali jiný, tak tamhle ještě rozebraný, ještě není v kupě, protože čekáme na nějaký díly. A ten motor by měl rychlejší a s tím už by se mohl jezdit po zadním kole. Pavlové hlášky, ty byly tak spontánní, že to se prostě nedá jen tak reprodukovat. Prostě byla bezprostřední reakce na nějakou úplnou pitomost nebo něco takového. Pavel to přednášel s naprostou vážností, přitom nikdo nepochyboval o tom, že to je žert. Pavel byl, to je ten dar, s tím se člověk musí narodit. Pavel měl charisma. Hele, on byl takový zabejčený, jeho stačilo nasrat jednou. A Pavel byl člověk, který důvěřoval hodně, jo. Ale jakmile ho někdo podrazil čímkoliv, tak to šlo do kopru a nešlo to vzít zpátky. Já si myslím právě za to, že svoje názory dokázal mít hodně rezolutní. On neuměl moc dělat kompromisy. Takže když se prostě pro něco rozhodl, tak to tak bylo. A neustupoval z toho. No jo, jako řekla bych, že byl přísnej asi. Že si hodně vybíral kamarády a ty lidi, který měl okolo sebe, tak ty měl prolustrovaný teda. To je fakt, no. Když mu někdo nesed, tak prostě nevěděl důvod, aby se s ním bavil. On prostě se ke všem choval hezky, ale běda, když se někdo nechoval hezky k němu. Pavel byl Pavel a jeho černobílý vidění světa, jako asi ho znají všichni, prostě buď byli pro něj lidi dobrý, anebo špatný. Tak je fakt, že když ho někdo naštval, tak prostě v tu dobu prostě on toho člověka potom vymazal, jako to jo, nebo vymazal, dá se říct. Pavel neplác nic jenom tak, že by se ho někdo zeptal a on prostě vždycky věděl, co říká. Pavel hodně přemýšlel a nikdy nebyl namyšlený a hodně lidem se snažil víc vstříct. Byl rovnej, přímej. No, byl vždycky, říkám, byl vždycky takový, jakože precízně natřičené, všecko perfektní a i když jsem věděl, nebo on taky věděl, že nedělá třeba všechny věci úplně nejlíp, ale nesnažil se riskovat. Tak já se snažím, aby jsem dělal všechno tak nejlíp, jak si představu, abych to dělal. A ještě to není, podle mých představ. Mám dobrý jako nápady ještě a chci to zrealizovat a je to o penězích. Mě vždycky překvapovalo, že on se opravdu nedokázal tvářit jako ten frajer s tím nosem nahoru, ten, kdo něco umí. A ten byl schopný s kterýmkoliv motorkářem, pokud to nebyl totální blb, tak s kterýmkoliv normálním motorkářem byl schopný popovídat, přátelsky si posedět, pokecat. To byl pro mě opravdický chlap, takový ten chlap, který už je dneska na vyhnutí. To znamená mužský, který drží slovo, který jde za svým cílem, jde za ním prostě tak, že nepodráží u toho druhý lidi, který je zdravě sebevědomý, má odvahu. Měl strašně rád svobodu, nevím, jestli to je negativní vlastnost, ale do manželství taková velká touha pro svobodu není až tak moc dobrý, takže já jsem s tím zapasila. Vyžadovalo to hodně, ale hodně tolerance. No. Ale on to vždycky dokázal vyžehlit tím, že když už jsem si řekla, hele, tady s tou spolestkyní už trávíš příliš času, tak on mi vždycky řekl, prosím tě, ti může být úplně fuk, ze všech ženských mám stejně radši tebe, že jo. Byl neskrotnej i v tom životě takovejhle, něco ho napadlo, že jo, a jel do Francie na babetě, de facto, že jo. Byl to takovej kluk a ta Jana se ho musela určitě naučit takhle mít ráda, takhle neskrotnýho, určitě to nebylo jednoduchý s takovým člověkem mít dítě a tak dále, ale Pavel byl takovej. S ním se člověk prostě nenudil a když nám to zrovna neklapalo v manželství, tak my jsme se dokázali oba dva přehodit na kamarádskou notu a u nás neexistovala tichá domácnost, my jsme tohle to jako nevedli. To jeho štěstí, to byla jeho žena, ta Jana, protože když on odjížděl do té Ameriky, tu Janu nechával vlastně samotnou a jak já říkám, to je přesně ta holka do deště, která ho v tomhle podporovala, která mu rozuměla, která mu věřila a v tomhle si myslím, že měl tu práci nebo tu svoji činnost jako mnohem ulehčenou.
Pavlův názor na děti byl takový, že děti jsou hluční a smrdějí. Tam jako dlouho to nevypadalo, že by se někdy chtěl stát otcem, ale když už nám padl 35. rok, my jsme byli stejně staří, tak jako už jsem začala tlačit. A tak jako, že teda, jako, když teda chceš, tak teda jo, tak to přišlo. Dokonce i když jsem si malou přivezla z porodnice, tak jsem ho do ničeho netlačila, prostě jsem malou nechala v postýlce, šla jsem se vykoupat, no a když jsem se vrátila do obýváku, tak on to malý miminečko, ten chlap, ten tvrdák, který mu děti vždycky smrděly, takhle držel na ruce a zářil, jo. A tam asi nastal ten zlom, jo, tam prostě najednou zněl prostě táta, no. Jako určitě do rodiny dával hodně, že vždycky, když byl tady u nás s Jančou, tak prostě s Kamilkou se vyřádili taky dost. To bylo úžasný vidět, jak se ten člověk změnil, když se mu narodí mimino a jak prostě funguje a jak strašně na ní myslí furt. Tady jsme byli někde, on tam vybírá nějakou píčovinu, co by jí přivez domů, nějakou kravinu prostě a furt o ní mluvil, jak je skvělá, jak začíná mluvit, tak začíná koukat nehledě na to, že malá má ty divoký oči po Pavlovi, ne? To bylo úplně úžasné. Byl táta. To bylo strašně hezký, že z toho tvrdáka, z toho člověka ráznýho, který se uměl říct tak nebo tak, ale přesně věděl ten názor, který prezentuje, tak z něj se stal táta. Jezdívali jsme spolu na dovolený v létě nebo i na hory v zimě na lyže a Kamilka prostě cokoliv dělala, tak on byl první, kdo stál u ní. Tahal jí prostě na bobech, dělal u toho motor prostě a řval jako tura, běhal po lese nahoru dolů, jenom protože ona se tomu smála, jo. Nebo jí koupil motorčičku a jezdil s ní prostě okolo garáže, motorka na elektriku, že jo, tříkolová sranda, ale prostě byl to milující táta, který pro ní dělal všechno první, poslední. Když byla otázka, jestli Pavel krom motorek něco, tak tu rodinu a jeho malou. Jako malou tu miloval úplně strašným způsobem. To bylo vidět, když Pavel se bavil o svým dítěti, o tý malý, a k se mu rozářily ty oči úplně úžasným způsobem a byl schopný o ní mluvit hodinu a půl, dvě hoďky, prostě vůbec neměl žádný zábrany, teď vykládal všechno, a jak se s ní hraje, a teď vidíš toho člověka, jak se vyvíjí, nebo nějakým způsobem, a když jsem ho poznal, jak jsem si myslel, ten divočák, teď najednou pozná, že se mu narodí malá, Pavel dost věcí šlo do ústraní a prostě Pavel pro tu malou by udělal úplně všechno, a tak to bylo úplně úžasné. Já si dokonce i pamatuju ještě pár let zpátky, že vždycky říkala, kdybychom náhodou měli dítě, tak jako nechce, aby mu to říkalo táto, že mu bude říkat křestním jménem, že jako táto, to přece to je blbost. No a pak už na to zapomněl, že přehodil se úplně jinak. No, nikdy jsem nevěřila, že to s chlapem může takhle zacvičit, ale hodně ho to změnilo k lepšímu. Začal být takový ten zodpovědný, takový ten, který chce zajistit tu rodinu. No, užil si 5 let, no, tak zaplatím za to. No, Pavel a alkohol, to určitě nešlo k sobě teda. To je možná tak zakysaný mlíko. No tak já teda nevím osobně, ale já mám takový pocit, že Pavel moc nepil. Co se týče alkoholu, tak Pavel vůbec. Tam vůbec si myslím, že nehrozí alkohol. Na tohle to byl docela striktní. Bylo strašně úsměvný, když mu v Maďarsku jsme byli na show pozvaný a všichni tam strašně chlastali. Byl tam Eddie Dantas, Chris Pfeiffer a tady ty lidi. Tenkrát tak si vzpomínám, že Pavel si stál strašně pídil po mlíku a že mu tam scháněli krabicový mlíko, aby se mohl napít. Bylo to docela úsměvný, všichni u stolu pili pivo nebo kořalku a Pavel cucal mlíko. Když jsem s ním večer chodil po tom srazu, tak samozřejmě každý mu nosil panáky a tak dále. Tím, že ho nepil, tak já to byl za něj.
Takže a já vždycky říkal, pojď Pavle, dáme ještě panáka. A Pavle říkal, hele, dnes už ne, už jsem pil moc. A takhle jsme si dělali stranu. Říkám, Pavle, nemáš cigáro? Zapřísal, nekuřák, nesnášel to, nesměl se před ním ani kouřit. Moc krát byl s náma v hospodě, v životě jsem ho neviděl pít. Vždycky říkal, ne, já mám zítra show, já nemůžu. Když měl po show, tak říkal, zítra jdu domů, tak já zase nemůžu. Nikdy, on byl zapřísahlý abstinent. On si dal alkohol asi tak jako rum do čaje, když opravdu byly takovýhle ledový dny, tak si ho tam dal trošku do čaje, protože to vonilo, ale jako ne. Tak Pavel Rás vyhrává sportovní tašku Adidas. My jsme ho jednou lámali a hele, tak si dej pivo, ne? A Pavlovo odpověď byla vždycky, ale když já nemám žízeň. Takže to bylo. A přitom na srazu s ním byla sranda, jo? Že se dokázal bez jakýhokoliv alkoholu od vás bavit, jo? Že byl výborný. No? Jednou jedinkrát si dal se mnou panáka a to bylo, když se mi narodil nejstarší syn. Mlíko si dával, ale do té doby, než jsem si někde přečetla, že to není pro dospělýho člověka úplně zdravý. Takže potom přešel na jogurty. Pavel byl takový, že dokázal člověka nakazit všem, co miloval, tak samozřejmě, že já jsem byla první na ráně, který ho nakazil. A fakt vyloženě veterány nebo něco takového, takový ty klasiky, co vypadá fakt jako stará motorka. To ho bavilo strašně moc. On miloval klasické motorky, kromě toho samozřejmě, že jezdil na moderních Japoncích svoje kaskadérské vystoupení. Tak jeden z jeho nejmilovanějších motocyklů byl právě tato Kawasaki V650, ten retro klasik, na kterém on jezdil hrozně rád a kterýho jsme měli oba dva společného. No takže jasně, ono to zas až úplně veteráni nejsou, že jo, ta Kawasaki spíš, že připomíná toho veterána i tou spolehlivostí, když pan Hušťálek na tom projelku světa, že jo, celkem bez závad. Takže měl rád klasický spolehlivý stroje, kde je minimum nebo radši žádná elektronika. Mezi jeho obrovský koníčky v poslední době třeba patřilo letecký modelářství. To je věc, do které se úplně zbláznil. Stavil letadílka, to byla taky jedna z našich společných zájmů, jo, že to byla taky vlastně, abych neříkal, že jsme se bavili jenom o motorkách, ale modílky letadel a tady to byl taky jeden z našich společných koníčků. Jo, tak. Pro tohle koníček zbláznil i mě, byť ten začátek byl docela drsný, když mě vzal poprvé sebou, tak že mi přenechá svůj cvičný model, na kterém on se naučil lítat úplně bez problémů a že je to strašně jednoduchý. Když jsme zbytek odpoledne, asi 4 hodiny, hledali to letadlo, tak jsem mu přestával věřit, že je to tak strašně jednoduchý, ale nakonec jsme ho našli, já jsem se to naučil. Dneska mám plnou garáž letadel a musím chodit lítat sám. Když jsme jezdili na dovolený a to, tak on vášnivě rád fotil. Ale i tady se projevila taková ta jeho jako oldschoolová, takový to oldschoolový založení. Normálně lidi dneska schánějí prostě digitální zrcadlovky a všechno, aby fungovalo prostě na maximálně high-tech úrovni. Pavel ne, Pavel ten prostě měl starou praktiku, o který věděl, že prostě má super objektiv a s tím fotil prostě. A jako lidi vždycky večer přijdou, že jo, a teď podívají se na tu obrazovčičku, co vyfotili, tak on se prostě těšil, až přijde domů, vyndá ten film a nechá ho vyvolat. A pak teprve uvidí, co vlastně vyfotil. Pavel byl člověk, který přitahoval média. Nevím, jak je to možné, ale byl prostě asi takový správný typ pro kamery. Takže jeho už si poměrně hodně všímala kamera Novy, která byla na Herálci ještě v rok předtím. Nejtěžší věc, kterou jsem se naučil v poslední době,
Je to převrácení motorky za mrtvej bod. Ta jízda po zadním kole na tu rychlost je taková pro mě teda aspoň trošku vedlejší záležitost. Navíc jsem si to vymyslel loni a dělal jsem to tam v Mostě na okruhu, kde ty podmínky byly proto špatný, takže letos tady jsou podmínky skvělý. Tady zase mi odřel minule, jak jsem to hodil tlamu při závodech. Ty spadnul, jo? Jsem to přehodil. Tak jsem měl normálně po plexi. Co je pro tebe ježdění? No. Rozumíš mě? Když tak mě odečítej ortu, jo, z ortu to odečítej. Co je pro tebe ježdění? Nad kousky tohoto motocyklového kaskadéra se leckomu ta jde. Samozřejmě já si živě pamatuju, než jsme začali natáčet dneska, tak já jsem se podíval na některé reportáže, které jsem s Pavlem dělal a zamrazilo mě v jedné chvíli, když jsem s ním točil v Unhoště v jeho bytě a šli jsme spolu na ten balkón v jejich bytě a já jsem mu tam dával obligátně taky novinářskou otázku, ne moc dobrou si myslím a dává se často, jestli, když tohle všechno on provozuje a má ty svoje plány a sny, jestli se nebojí, nebo jestli nemá obavy třeba i ze smrti, nebo že to nepřežije. A teď já ten Pavel Suše, on měl takový i ten suchý způsob někdy vyjadřování, a řekl, no uvědomuji si to, ale víc s tím dělat nemůžu prostě. Nenapadá tě, že by se třeba mohl zabít nebo zranit těžce? No, tak napadá, no, ale co s tím? Díváte se na záběry tragické nehody kaskadéra Pavla Hanzlíka. Jezdec v plné rychlosti nejspíš ztratil nad strojem kontrolu a poté spadl na záda. Tělem narazil do obrubníku a zdi budovy. Přestože ho záchranáři asi 40 minut oživovali, na místě zemřel. Pavel se jel ještě podívat na ten plác a vím, že přijel a říkal, no nic moc to není, ale nějak to zkusím. A vím, že i ten den, když odjížděl, že se mu tam prostě nechtělo, to bylo vidět, že se na tom, jednak bylo chladno, což není dobrý zrovna na ty kejkle, co on dělal a hlavně na ty pneumatiky dožavený, že jo. Takže říkal, to bude na huby, je zima, pneumatiky nebudou poslouchat. No, ale jako říct mu, tak tam nejezdi, to jsem věděla, bylo zbytečný. To tenkrát byla, myslím, že sobota odpoledne a najednou nám sem volal kamarád z jižních Čech, že se Pavlovi něco stalo, jestli máme kontakt na Janu. Takže jsme kontakt dali, no ale já jsem hned v tu chvíli Janě SMS-kovala, jestli tuší, jestli se něco děje s Pavlem, kde je Pavel, protože jsme nevěděli, že jel na show. A chvíli na to jsme nějak se znova skontaktovali s těma jižníma Čechama, no a zjistili teda, že se stalo, co se stalo. Pak mi volali kluci z Budějovic, který vlastně nějak za kterýma on tam jezdil, ale oni u toho vystoupení nebyli, ale byli první, kdo se to dozvěděl, takže ty mě informovali, co se stalo. No. A najednou jsem dostal telefonát, ne, SMSku, zabil se Pavel Hanzlík, říkám, no tak to je prostě nějaká kachna. No, to jsem, a za chvíli od Franty Binku jsem dostal další SMSku, říkám, to je, že by se domluvili, to už je něco divného. Pak mi volal Ivoš Červenejch, že jako asi se teda Pavel zabil, tak jsem vlastně se do auto objel jsem ty dva bloky a tam vlastně už bylo za Tarasino, už tam byla policie, prostě už to bylo zavřený. Akorát jsem tam potkal nějaký novináře z nějakého regionálního, tak jsem se jenom ptal, co se tam stalo, ne, no, tady se zabil nějaký kaskadér, tak jsem jenom, a jmenoval se Pavel Hanzlík, no, jmenoval. Ve chvíli, kdy jsem u toho nestála, jsem tomu nemohla ani uvěřit. Nemohla jsem prostě věřit, že se něco takového stalo, že Pavel nežije, zvlášť po tom všem, i po tom Ondrovi, který zemřel ne tak dávno předtím. A nevěřila jsem tomu. Takže jsem Janě akorát řekla, že nám volali, že něco není úplně v pořádku, ale že Marek už za ní jede, že bude vědět víc, že já jsem s těma klukama nemluvila. A opravdu pak jsem rychle volala Markovi, který už byl na kraji Unhoště, to znamená 5 minut od Jany. No, dojel k ní a během pár minut tam opravdu zvonil příslušník policie, který tam šel oznámit teda tu strašnou zprávu. Jako člověk tomu pořád nevěří, samozřejmě je to v první řadě šok. Říkáš si, to není možný, to se ti jenom zdá, to prostě jesen z krýho se snad probudíš, pak ti to přijde říct policistka, tak to si říkáš, tak to už asi fakt jako je pravda. A prostě během jedné minuty se dozvíš, že je všechno jinak, ale pak se spousty dní a měsíců srovnáváš s tou denní realitou. No, musíš se naučit říct, že už, když s někým žiješ 20 let,
A pak se máš naučit žít bez něj, tak to je asi to nejtěžší potom, ta denní realita. No. To bylo v době, když 2 měsíce předtím se zabil Ondra Lelku a my jsme vlastně s Pavlem šli Ondrovi na pohřeb, stáli jsme vedle sebe a Pavel tam prostě hrozně nadával, jak co se to stalo, co se to děje na silnicích, že prostě se zabije takovýhle mistr, jako je Ondra Lelku. Jo? A to jsem ještě nevěděl, že za 2 měsíce půjdu na pohřeb jemu. To byla taková rychlovka, že zavolal kamarád, říkal, hele, Pavel je mrtvej. A říkám, si děláš srandu, ne? A on, ne, jako fakt, by se podívat, před chvilkou to bylo v televizi, tak jsem se šel podívat na internet a tam bylo to video hned. Dozvěděla jsem se to od mýho kamaráda, který to viděl v televizi. Já jsem v tu dobu byla u přítelovo rodičů, takže když mi řekl takovouhle zprávu, tak jsem hlavně tomu nevěřila první teda, co bylo. V tom šoku jsem volala teda i Janičce hned, která měla zaplať pámu teda obsazený telefon, protože asi by to nebylo nic příjemného se s ní zrovna o tomhle tom bavit, když to bylo takhle čerstvý. Pak jsem volala hned Katce, vlastně současně spoluskyni, která teda mi řekla, že to je pravda. Prostě jsem byla hrozně v šoku, hlavně pro mě to bylo nepředstavitelné, že zrovna on, že jemu se to zrovna stalo. My jsme se to dozvěděli, myslím si, jako v podstatě jedni z prvních. A další lidi, myslím, že téměř všichni se to dozvěděli z televizního zpravodajství, včetně Pavlových rodičů, což si myslím, že musel být příšerný šok pro ně. Neumím si to představit, muselo to být pro ně strašný. Problém byl ten, že Pavel si dal na motorku dozadu sliku. Já jsem se tomu strašně divil, když jsem v Elnářích tou rozbitou motorku viděl. Ještě jsem se díval na směs, byla to brička, byla to ta, myslím, že to byla střední směs, to znamená fakt hodně měkká guma. A tam bylo jasně vidět, já nevím, vracet se k tomu moc nechce, ale bylo jasně vidět, jak Pavel prostě vyjíždí, klouže mu to popřední, klouže mu to, když to chtěl zvednout napředek, tak to může dělat jinýho, přišel, když máš zimu a špatný povrch. Budeš gumovat, to je jaký vděčný pro ty lidi. Pavel udělal 4 nebo 5 otoček přes nohu a z toho to pustil do dlouhého driftu. A tam se mu ta motorka strašně rychle postavila na zadním, čím to je gumou. Ta guma automaticky se při tom gumování ohřála, on když vyjel z toho obloučku, tak ta guma se chytla, proto to tak strašně rychle vystřelilo nahoru. Já jsem to viděl 100krát, ty záběry, furt jsem přemýšlel proč, co, jak. Tam bylo vidět, že Pavel se snažil šlápnout na zadním brzdu, aby tu motorku vrátil, ale ta reakce té motorky byla tak strašně rychlá, že prostě ta motorka vyletěla nahoru a bylo to kvůli gumě. Asi za tím názorem stojím a prostě bylo to kvůli zadní gumě. Řekl bych, že největší chybu, kterou Pavel udělal, že už si strašně moc věřil. Všechno dělal na jistotu, všechno prostě mu vždycky vyšlo, měl tu motorku tak perfektně pod kontrolou, dělal jenom prvky, který prostě umí. A tím pádem podcenil to, jestli jsou tam únikové zóny, jestli je to bezpečný prostor, kde ten prvek předvádí. A to byla vlastně ta chyba, to bylo to podcenění. Jo, to zvládnu, chybu nemůžu udělat. Takže to bylo špatný prvek na špatném místě. Myslím si, že důvodem byla to, že byla zima a že byla studený vlastně ten asfalt a on údajně prigumoval na tu jedničku a takže přední guma studená, zadní se mu roztočila, rozgumovala, to znamená hodně tepla a při tom přeřazení na dvojku prý ho to vlastně vykoplo, že ta přední guma to neudržela a zadní byla nahřátá a ta zadní se chytla, takže on vlastně v jednom okamžiku se mu to postavilo ta motorka a s tím nic neuděláš, už s tím už. To bylo prostě tak rychlé, že to už prostě nestačilo. A potom už to prostě jelo. Zřejmě tam došlo k tomu, že spad, že to, co nedělá, že spad dozadu a že úderem na hlavu se dostal do bezvědomí a v ten moment to tělo nekoordinovaně někam o nějaký obrubník a tam už to nemá pod kontrolou, protože jinak si myslím, že by se hodně rozbil, že by se namlátil, že by se nezabil. To je moje verze. Je to opravdu paradox, jo? Aby po všem, co má za sebou, se mu nakonec stal takovýhle de facto banální pád. Televize tu nehodu komentovali se stylem, že Pavel zvedal motorku na zadní a prvek se mu nepovedl. Skutečnost je, že Pavel tam vůbec nechtěl jít s motorkou na zadní. Tohle je prvek, který znám od něj předvedený 100krát a tam o jediný, o co šlo, je hrozná gumovačka s tím, že řve motor a motorka se pak při tom hrabání trošičku přizvedne přední kolo do vejšky a pak Pavel zavíral plyn. Jenže v pivovaře muselo být na tom povrchu něco, co Pavla nečekaně nakoplo.
nebo ten povrch musel být nějaký nešťastný? Možnost, ke který se kloním, je to, že tam byl nějaký věžděný pruh od nákladňáků, který měl prostě jinou adhezi než zbytek toho povrchu na tom dvoře, kde třeba nebyl prach, nebo prostě bylo to tam rozježděný a to zadní kolo se tam prostě chytlo. A v tom okamžiku už s tím nejde nic dělat, jako prostě. To je neovladatelné. Pavel Hanzlíku se zabil na narození Ondry Velku. Což ví hodně málo kdo a to bylo jako hodně hustý zjištění tohleto. Ne, říkali potom, že Ondra nechce chlastat sám, tak si tam zapal, tak nevím, co tam, jestli tam potrcával to mlíko svoje. Ono je to tak, člověk si řekne, že to byl kaskadér, že riskoval svůj život při tom, co dělal, že to tak prostě je, ale stejně, když to přijde, tak se s tím smířit nechce. Nechce se tomu věřit, nechce se s tím smířit a zvlášť, když to je člověk, jako Pavel byl, tak takový hodně nefér od toho života. Poslední vlastně, co si pamatuju mezi těma dveřma, jak zavíral, že se na mě akorát usmál a to bylo všechno, to bylo poslední, co jsem viděla, že někoho, nikdy by mě, i když ten den, nevím, jak je to možný, něco asi funguje, ten den jsem pořád myslela na Pavlu Lalkovou, jak to asi zvládá, že to musí být hrozný, nevím, proč na ten den, tu chvíli, když Pavel odjel, jsem nad tím přemýšlela, asi to byla už nějaká předzvěst, no. Ještě jsem mu řekla, napiš mi SMSku, že všechno dobře dopadlo. A to bylo poslední, co jsme se řekli. Ahoj a to bylo navždycky už. Slušnej, hodnej kluk. A okamžitě, jak to řekneš, tak vidím ty jeho vytřeštěný divoký oči, vždycky, když otevřel helmu. Brutální jízda po zadním kole. První se, jak vždycky se mi baví to stejný, musím se usmát, protože se s tě baví Pavel. Nazdar, vole, jak je? Velký kamarád, který dokázal pomoct, poradit a nikdy tě neodmítnul. Opravdu takový čistý, čestný kluk. Průkopník stunt tradingu v Čechách. Pronikavý pohled, který jakoby pořád koukal někam dál než všichni ostatní. Absolutní profesionál. Strašně sympatický kluk. Velmi paličatý člověk. Já si jenom pamatuju to, když prostě ta motorka zabublala, tak se s ním něco odehrálo. Se mu prostě rozšířily zorničky a v ten moment byl úplně jinde. Uměl prostě jít za svým cílem, uměl se ten cíl nějakým způsobem vytvořit. Houževnatej, zábavnej. Nejlepší český kaskadér, bych řekl. Byl hodně upřímný. Výborný člověk, hlavně. Milovaný chlap, no, s kterým jsem prožila skoro většinu svého života.